Tady Wolf a já vás vítám u 24. dílu Siriusem a pravděpodobně už posledního, nebo spíš na 100% posledního, protože já jsem koukal, že jsme to mohli včera klidně dotáhnout, ale to se ještě uvidí. Protože jsme už úplně na konci, toto je finál boss, vlastně ten velký, ta pyramida. Takže my si dáme, my si dáme pokračovat a jsem na to zvědavej. Třeba tenhle díl bude mít jenom 5 minut, třeba to bude mít hodinu, nevím. Záleží, jak dlouho se s tím budu štvát. Každopádně jdeme na to. Jo, jasný, tohle to víme. My už jsme daleko, my už jsme na konci. Každopádně, včerejší video bylo dlouhý, vím, že bylo dlouhý. A jak mi někdo psal, mohl jsem si zjistit, kdo to byl teď, Confaxory, tak... Když to bude dlouhý, tak budete nadávat, že to je dlouhý. Když to bude krátký, tak budete nadávat, že to je krátký. Takže na tohle já kašlu, dělám to podle sebe a asi tak. He? Jdem na to. Tak, a já jsem viděl video a frajer tady měl ten, dal si Sirius damage a prostě šel do něj a udělal to hned, ale my jsme v loji. Co když z toho vylezu? Já z toho nemůžu vylézt totiž. Nám to bude chvilku trvat. Každopádně tohle už je prostě final boss. Tak, a jdeme na to. Já se tady musím zničit, toto musím zničit, jinak jsem v loji. Tohle jsou kamikadze, v podstatě. Tak. To je první přežitý. Já si to budu takhle průběžně ukládat, pokud nepřijdu o životy. Bude to dlouhý. Asi. Protože už jdou po mně. Tak. Tohle je špatný, už dostávám na zadek. Neboli na prdel. 400, no, tak teď to ukládat nebudu. Kdybych je mohl trefit rovnou, to by bylo dobrý, ale oni vlítávají od někat jinak. Tohle je blbý, tohle je hodně blbý, teď už by být neměli, ale. ...79, to je špatný. Teď budou ty koule. Hele. Toho jsem si nevšiml. Opravy tady jsou, to ani nevím. Au, teď jsem jí schytal. Ale počkej, máme půlku životů. Ty koule se dají ničit. Takže teoreticky... jsme v půlce. Tak jo, tohle chcípnu. No. Pokud, jasně, to jsem čekal, takže F9. A je tady někde opravování, takže na to si musím dávat bacha. Abych ho sebral. Tak. Máme čas, dneska máme hodně času a... nechci, aby mi to moc ubíralo. Tak. Safe. Tady někde bylo oprava. Ne, tak ta bude až za chvíli. Už jdou po mně, co? Teďkon jdou po mně, takže já teďko musím je rychle zničit. Musím to přežít. Uložit. Tady je oprava, tak tu si rychle vezmu. A už jdou po mně. Dobrý, ty koule já bych měl teda ničit, abych to přežil já. Jo, takže zatím dostávám čočku solidní spíš, než abych ho zničil. Tohle je dost blbý. Dobrý. Hlavní je, abych ničil ty koule. Než na mě dopadnou, taky. A to se nepovedlo, takže znova. Pojď. Já jsem si to uložil blbě, ale to nevadí. Počkej, teoreticky kdybych šel takhle na blízko. Tak bych si mohl ničit ty takhle ty, co jdou na mě.
Že jo, a on by mě nemusel dostat. Dobrý. Takový vyčuraný trošku. Schválně, jestli to pomůže. Zatím to vypadá nadějně. Pojď, pojď, pojď. Jau, jau, jau. Takhle by to mohlo jít. Jo, takhle to je vyčuraný. Safe. Další oprava. A teď budou ty bombardéry. A to je špatný. To bych měl jít co nejvíc na kraj. Tak. Tohle je teda brutál. Tohle nemám, to nemám šanci, tyjo. Ale zkusíme to zase takhle na blízko. Oni letají přímo z prostředka, tak já nevím. Uvidíme, jestli to nějakým způsobem zvládnem. Hele, hele. Jo, dostávám strašnou čočku, takhle to nepůjde. Tak co? Já je takhle nedostanu, já jsem to nesebral. Dobře, tak já půjdu takhle do boku. A dozadu. Do boku a dozadu. Tak to nedopadne. Skoro, skoro, skoro. Tak jinak. Sebral jsem to. Já budu couvat furt. Tak, co přelet, tak to klička. Jak jsme na tom? Jsme živí. Ale jak dlouho? Skoro, skoro to půjde, to půjde. Jenom musím potom víc manévrovat. Zkusíme takhle dělat kličky. Tak to jsme schytali moc teďkom. Tohle to je špatný, dostanu jednu bombu a jsem tuhej, přesně takhle. Jo, já kdybych si nechal ten Sirius damage na pokoji, tak by to bylo taky jiný. Já zkusím jít takhle dozadu. A teďkon dopředu a doprava, doleva, takhle. To je špatný, to je špatný. Já nemám šanci. To není šance, to je hruza. Počkej, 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 tohle se mi nelíbí. Já ani nevím, jak rychle couvám, jo. Každopádně jsme v půlce, to půjde. Tak a teďkon ulítnout někam pryč. Pryč, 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 pryč. Pryč, furt pryč, furt pryč. Pane bože! Tak, zatím do... Ne, jsem to skoro měl. Teda neměl, ale... Jsem celkem rychlej. Ne, nesebral jsem to. Co kdybych je ničil takhle, než se o mě otočej? To je špatný, to nestihnu. 6 životů, to je málo. Co to takhle... Přilet nahoru na ty bombardéry, hned za začátku. To je nestihnu. Hm. Tak moment. Prostě přežij ty bombardéry, ten potom to půjde. To nejde, to je ještě moc, strašně moc. Jak se jim vyhnout? Těžko, těžko, těžko. Říkal jsem, že tohle to může být na 5 minut, anebo na 5 hodin. I když na 5 hodin jsem neříkal, ale... Teoreticky. Něco schytám, to je jasný. Ale záleží kolik a co. To je křížová palba, koberčák jak blázen, to nepůjde. Sakry, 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 jak to dát? Počkej, já to udělám trošku vyčúraně. Ne, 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 ne. Takhle vyčúraný to asi nebude.
Ne, oni se dokážou trefit až sem. To je špatný, to je špatný. Ježíši Kriste, co mám dělat? Já si tohle přežiju, tak to bude fakt náhoda. Brutální náhoda. No, to nepůjde asi. Jo, dobrý je, že oni se takhle ničej, ale já taky. Bum, bum, bum. Bože. Dostanu nějaký toto, jo. Tohle je zlý. Tohle je zlý. Bombardéry, přežít, bombardéry. Jakmile první začne házet, tak je to zlý. Jsou tu, jsou tu, jsou tu. To je další, jo, nálet. To nemám šanci. Ne, to nejde. Pane bože, to nejde. Kdybych mohl aspoň vylíst z tohohle, nemůžu. A nebo mít aspoň jinou zbraň. Já ty bombardéry nedostanu, jo. Pane bože! Nevím, co jinýho říkat ani. To je nemožný. To je prostě nemožný, zhola nemožný. 52 života má něco přežít. Ne. Tak moment. Mentalův institut sice má hafo, ale to nepůjde. Já budu jezdit takhle křížem. Něco zkusím. To ne, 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 už jdou po mně. Bouchá to těsně za mnou. Ne, to je těžké. To nejde, to je prostě koberčák jak blázen. Kde je tady nějaký slepý místo? Asi není. Prostě hned do nich. Musím mířit na dně, protože pak to schytají líp. Ujet, ujet. Ne, to ani nepodjedu. Ujet, ujet, ujet. Ne, to neujedu. Tady jsem mrtvej. Pane bože, pane bože, pane bože, pane bože. Cokoliv jen ne ty bombardéry, sakra. Blbý bombardéry, musím je zničit, než se letějí všichni nade mnou. Což nepůjde. Já ani nevím, kde jsou pořádně. Má cenu to hrát? Já to neudělám. A je netrefím ani. Jakmile začnou sypat, tak je to zlý. Jak to vymyslet? Já si vezmu tohle. A zkusím jednu věc, docela zoufalou. A to bude to, že už jdou po mně. A pojedu takhle. Oni by se měli zničit. Teoreticky by se měli zničit o to... Jo, budu to zkoušet takhle. Tak, teď zpátky. Přišel jsem po tom jednom přejezdu o stovku životů, teď by to mohlo být podobný.
pojď, konec. Další, jo. Tak teoreticky bych přišel jenom o stovku. Tak to přežiju. Ale uvidíme, oni jdou docela dost. To nebude jenom stovka. To spíš ani ne, ta stovka mi zbyde. Tak teoreticky by to mohlo být, ale prakticky nevím. Jo, nemá někdo nějaký nápad? Hele, jsme v textuře. Jak to ty sakra udělat? Oni poletějí třikrát a já to potřebuju přežít. A to nepřežiju. Protože už teď to nepřežívám. Jo, hele, může mě to přejet. Blbá smrt. Tak. Teď pojedem takhle, já to budu takhle trošku rubat, no. V tom prachu pojedu a snad to pomůže. Nepomůže. Ne, teď dostávám hrozně. To je hrozný. Jen bourejte, ale mě nezabijejte. Pane bože, to bych chtělo aspoň ty, kdybych dostával, nevím. Jak odšůrat ty bombardéry? Já než se dostanu dozadu do rohu, tak jsem mrtvej. No jasně. Neví někdo, jak to udělat? Nějaký fígl? Kromě cheatů teda. Ty já nechci. Takhle trošku do boku. Ne, to chcípám strašně rychle. Ach jo, já ani nebudu koukat, jak dlouho točím, ale... Zle je zlý. Vyházej, jakmile vyhodí bomby, tak jsem mrtvej, to je... Prdeli, pane bože. Kdyby se aspoň po každém náletu dalo opravit. Ale to asi těžko, že jo? To chci vidět, jak by to někdo udělal, tyhle ty nálety. Nemám nějaký turbo? Počkej, jak to, že jsem se... Já jsem si toto, že jo, jenom... Jo, já jsem si to naload. Ale počkej, nastavení... Jo, to bude asi v profilu. Ovládání, nějaký turbo. Ne, hovor, ne. Tap. Ukazovat, ne. F-ko, nic. Q-čko, R-ko. Jasně, skákat mě nenapadlo, ale to asi bude k ničemu. To je k ničemu. To je k ničemu skákání. Nevím, budu to zkoušet pořád dál. Bych ho stihnul ustřílet nějakým způsobem, ale to nepůjde. Ne, ty prostě letěj přímo nade mnou. Kdyby ty aspoň havárky poškozovaly ten institut. Odkaď lítaj? Protože odkaď lítaj, tak to by šlo využít.
Moment. Oni lítají někad od tamta. To ne. Jak to, že je nemůžu trefit všechny? Počkej, to chce udělat tamhle střílet, abych je ničil hned. To nepůjde. Těch bude strašně moc a to je bloj. Jak to sakra udělat? Takhle jsem trefil jednoho, to je napitel. Hrůza, hrůza, hrůza. Ne až tolik, zkusím si to... Ne, zkusím to sejmout. Až tohle přežiju, tak si to sejmu. No. Tohle nepřežiju. Nesmí mě trefit ani jeden a to je nemožný. Ale dobrý je vědět o tom, že ty bombardéry jdou ničit a já je budu ničit už takhle. Jde to zničit. Jste v prdeli. Takhle blbě to asi nešlo předtím ani. Jo. Tohle nevočůrám. Tohle nepůjde očurat. Tohle nepůjde! Já jinak než ničím těch bombardérů to nepůjde, to je jasný. Ale prostě jak a jak? To bych chtěl sprayt, jo. Ale oni se zničejí sami takhle. Ale jak? Přemýšlím a zároveň střílím, ale tohle nepřežiju. Teoreticky si to uložím. Dopředu trošku popojíždět, ale nemoc. Tak pojď. Málo, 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 ale takhle to půjde. Trošku je chaidrem a trefovat je. Co nepřežiju, to mě, tyjo, zabije, ale to je jasný. Co mě přelítne, se rozseká. To šlo ještě jednou. Ještě jednou.
Pojď, pojď, pojď. To půjde. To půjde. To dáme, už jsme se dostali do bodu, kdy to půjde. S5, safe. Koule, zase koule, já jdu dopředu. Když budou dopadávat za mě, tak to půjde. F9. To už nebude tak hrozný. Když si budu hrát na ty, když se jí budu... Do prčic už. Ne, takhle se nedostanu ani k tomu opravování. Kličkovat. Tak co? Zatím dobrý, ale nechci to zakřiknout. Teď jsem jí schytal, pojď, už to bude! Mentále, ty jeden mentále, pojď! Jo, F5, tyjo, málem jsem dal 9, je tu oprava. Co bude teďkon? Letadla. Malý, to půjde. To už dodělám. Ty blaho! Hajzli mrňavý! Ty vole, co to je? A moc neubírajte, dobře. Kašlu na vás, já ho dodělám prostě. Už to bude. Pojď ty mentále. A je to. Mental je mentálovatě mrtvej. Hotovo. No. Odhadovaný čas hodina, čas hry 45 a to je s tím čarejším. Každopádně toto by měl být úplný konec a teďkom by měla být jenom další animačka.
funny at all. Hey, they aren't serious, are they? Well, no, they're just messing with our minds, man. Hey, maybe it really is like the end. Or it's one of Crowley's bad jokes again. Hey, guys, who is this metal anyway? I don't know. Nobody ever saw him. Does he even exist, huh? I would bet he's even bigger than my Urg's hand. Yeah, he's probably bigger than Planet Sirius. Oh, we will never know. I want to fight! This is really fun. No, it is not! Guys, listen. How many rockets would it take to kill Mental? Whoa, well, I guess more than 100. Oh, with 100 rockets, you couldn't even kill bosses in other games! Well, this is a stupid conversation, because he ain't gonna appear! Oh, yeah, this is the greatest boss in gaming history, man. Hey, mate, do you work for Crotium? Listen, guys, I've got to go to the toilet. Hope he doesn't appear while I'm gone. Like, man, he ain't gonna appear at all, okay? You understand that? Oh, I'm sure he will. Oh, no way, man. Look, you see, this is the E-N-D, and... Okay, I'm back. I would leave it a little while. So, did he appear? Oh, like, how does it look to you, huh? Did he appear? What do you think, huh? You know, while I was in toilet, something popped up. Maybe we've got to beat game on serious difficulty. Oh, yeah! Damn, I could never do that. Oh, man, it's not fair. This sucks. I'm sorry, gentlemen. I have beaten the game on serious, but Mental didn't appear anyway. Oh, look, I've never seen a more stupid ending to a game! All right, well, maybe they're preparing a sequel, man. Maybe it's like not the end. Yeah, hey, now the real fighting begins! Oh, yeah! Woohoo! Way to go, man! Let's kick some ass, man! To be continued. Takže jo, já jsem to odklik. To be continued, to ano, to pokračovalo trojkou, kterou jsme dohráli. Takže toto je konec série Siriusema, neboli série Siriusema dvojky. A příště v další rotaci videí, tím pádem teďkom bude následovat Vovko, pak Metro, pak zase asi Vovko, pak Dirt a tak nějak dále. Nevím, jestli přímo zítra, každopádně... Dnešním dnem jsme dohráli Siriusema 2, já ho můžu odinstalovat, můžu si nainstalovat Siriusema First Encounter a tím budeme pokračovat příště. Takže já vám díky za zhlédnutí, pokud se série líbila a videa v ní, tak budu strašně rád. Díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.